Paráda. Tohle divačky se žerou i s navijákem. No tak ty hlasujou nejvíc, že jo? Počkej, vy jste se s Barrym dohodli? Edith. Víš, že tě mám rád, ale někdy mám pocit, že se do téhle soutěže jako dramaturgině prostě nehodíš. Kdyby chtěla, můžeme to u panáka někdy probrat. Ty jsem normálně zmanipuloval. On si vůbec neumí představit důsledky svého chování. Nebuď naivní, tyhle mladí vědějí, do čeho jdou. A tenhle Buddy dvojnásob. Sám za mnou přišel, abych mu poradil, co jí má říct. Umíš se vžít do toho, jak je ty holce? Ne.